Přeji vám krásné sobotní ráno. Dneska jsme se vydali trošku na jinou část Zlína. Jsme tady na kopci nad Zlínem, na Mlacové. A budeme se pomaličku vracet na místa, kde už jsme předtím fotili. Ale teďkom, protože je podzimní čas, začínají se nám barvit stromy, listy a všechno. Takže jdeme na ty místa, která jsme objevili, a jdeme je znovu vyfotit. My půjdeme tam do toho lesa, který je přímo za mnou. Vidíte, že je krásná mlha, takže jsem se rozhodl, že vypadneme tady z města a udláme si trošku procházku do přírody, protože teď v současné situaci to je úplně nejlepší řešení. Nezůstávat nikde ve městě, v obci, prostě jít do lesa, podívat se do okolí, nadýchat čerstvý vzduch a trošku něco udělat i pro sebe, pro svoji kondici. Tak uvidíme, co dneska vyfotíme. Zkusíme najít nějakou kompozici. Dříve než jsme stoupili do lesa, tak cestou jsem tady našel jednu takovou zajímavou kompozici nebo scénu, kdy tady máme krásný strom, který vlastně už z něho opadává listí a to listí je krásně žluté. A za tím stromem je krásná mlha a to vlastně využijeme k tomu, aby ta fotka měla trošku úplně, se dostala úplně do jiné dimenze. Doufejme. Takže, jaké mám nastavení? Nastavení je takové, že používám teleobjektiv 70-210, musíme připočítat crop factor a mám to udlané tak, že vlastně ten strom mám celý v té scéně. Není tam, dalo by se říct, žádný prostor pro nějaké další elementy vedle a podobně. Takže jsem se snažil to zarámovat tak, aby ten strom byl celý v tom rámu té fotky. S tím, že některé části těch větví budou osekané, což mě vůbec nevadí. Pro mě je důležité ta část, ta hlavní, aby tam byly vidět hlavně ty listy, které jsou na tom stromě. Tím, že nefouká, tak je to úplně ideální stav, takže ty listy se nějak moc nehýbou. A vlastně můžeme použít bez problému ISO 100, takže máme dlouhý čas, který nám vůbec nevadí, protože s tím, že se to vůbec nehýbe, tak vlastně máme všecko ostré. Vidíte, že nepoužívám polarizační filtr, protože v mlze je to docela zbytečné. Za druhé bychom tu mlhu odstranili tím polarizačním filtrem, takže nepoužívám. A myslím si, že tu saturaci nebo tu barvu krásně v tom postprocesu tam doplním, tak jak uvidím teďkom. Takže pojďme udělat první fotku a konečně se už dostaneme do toho lesa, kde je docela pořádná mlha. Takže doufujeme, že najdeme nějakou dobrou kompozici. Tak konečně jsme se dostali do lesa. Já jsem tady vystoupil na tady Mlacovskou skalku a budu tady fotit tady takový strom malý, který vystupuje přímo z té skály.
a má krásné oranžové zbarvení. Tím, že je mlha, tak ono vlastně to způsobí, že to pozadí zatím bude takové světlejší, takže ten strom více vynikne. Tady používám spíše menší clonové číslo, takže jsem šel, nebo mám v úmyslu jít na clonu 2.8, pomaličku zvedat třeba na clonu F4 a zkusím i clonu F11, abych potom post procesu viděl, jaký to mělo účinek. To doporučuji i pro vás, abyste právě experimentovali s různým clonovým číslem a potom můžete v počítači si vybrat, která vlastně ta fotografie je nejlepší. A ono vám to potom pomůže i do budoucna, abyste potom zhodnotili, jestli je lepší nižší clonové číslo nebo vyšší clonové číslo. Takže teď vám ukážu, jak vlastně tu kompozici jsem nastavil. Tak pojďme na to. Jak můžeme vidět, tak jsem se vlastně zaměřil na tady tento strom maličký, který vystupuje tady z té skály. Tady vlastně trošku níž ještě dávám do popředí tady tu skálu, aby tam bylo víc, mnohem víc vidět. Jinak v pozadí vlastně mám tady nějaké stromy, taky s barevnými listy, a zatím je mlha, takže myslím si, že ideální scéna. Teď mám nastavené clonové číslo na 2.8. Takže vidíte, že ten strom je krásně ostrý a to všechno zatím je rozostřené i vlastně to popředí. Když půjdeme potom na vyšší clonové číslo, což já teď, když dělám to video, tak nemůžu to zvýšit, což je docela problém s tímto Nikonem, který mám, který nedokáže změnit clonové číslo během natáčení. Když bych potom šel na F4, tak vlastně těch listů na tom stromě bude mnohem víc ostrých. Já hlavně zaostřuju vlastně na ten, dal by se říct, kmen. Půjdu taky na F11, ale tím, že nemám teď nastavený širokouhlý objektiv, ale mám to nastavené na 50 mm, což crop faktorem je téměř 75 mm, tak tím mi to způsobuje to, že i na těch F11 nebudu mít ostré ani tady to popředí, ani to pozadí vzadu, budu mít ostré jenom, dalo by se říct, celý ten kmen toho stromu. Takže pojďme na tu fotku a uvidíme. Třeba najdeme další kompozici, ta mlha je fakt hustá, takže máme ještě nějaký čas na to, aby jsme tady našli nějakou pěknou scénu a udělali pěkné fotky. Tak máme tady před sebou další scénu. Jak vidíte, jsem tady dneska s bratrem, můžete ho pozdravit. Ahoj. Máme před sebou další scénu. Vybrali jsme si místo, kde je tady docela pěkné bukové území. Máme tady před sebou tři velké stromy tady toho buku. A na zemi vidíme malé stromečky, krásně zabarvené oranžovou barvou. Taky toho buku a je tady krásný mech poskládaný na zemi. Takže máme tady třeba takovou pěknou barevnou scénu. Rozhodl jsem se, že použiju širokouhlý objektiv na vertikální polohu a
vlastně tady ten dub, který mám tady před sebou, tak ten je vlastně dominantní, je vepředu a mám další dva buky, které jsou tady na boku, takže mi to krásně dotváří tu scénu a používáme vlastně takzvané nepsané pravidlo 3, které nám krásně tu scénu dotváří. Budu muset podexponovat, protože vlastně to popředí je docela tmavé a vzadu, jak jsou v tom pozadí, tak máme tam sice mlhu, ale je hodně světla. Takže když necháme to nastavené tak, aby to bylo správně exponované, tak nám to udělá přepal v tom pozadí, na tom vrchu. Takže podexponujeme na -1 a tím dosáhneme toho, že krásně budeme mít ten histogram po celé šířce toho svého rámu. Takže pojďme udělat fotku a uvidíme, jestli najdeme ještě nějakou kompozici. Tak poslední scéna, poslední kompozice dnešního dne. Je to, musím říct, že když podmínky jsou úplně výborné, tak někdy je úplně těžké fakt najít tu zajímavou scénu a vyfotit ji. Trošku tady s tím taky bojuju, ale doufám, že jsem vybral dobře a že se vám budou fotky líbit. Mám tady za sebou kompozici, která se mě zamlouvá s tím, že mám tady takové skalisko, takový velký balvan, který je krásně zelený, pokrytý mechem. A za tím balvanem je strom, který je takový nažloutlý, takže by tomu mohl dát takový pěkný kontrast. Uvidíme, jak potom, až budu za počítačem, jestli trošku tam nepřidám maličko jinou barvu, že bych to trošku zčervenal, aby to více kontrastovalo s tou zelenou barvou. Takže uvidíme, pak se rozhodnu. A vlastně zatím je potom mlha, takže mi to krásně pomáhá do té scény trošku separovat tady ty dvě části nejdůležitější toho videa. Pro dnešek už se budeme loučit. Já už budu muset zase valit domů, připravíme si snídaní, dáme si kafe, uděláme si pěkný den. Dneska má sice pršet, ale to nevadí. Jděte ven, protože nemá cenu zůstávat doma i v takových podmínkách, jako jsou teďkom, které tak, jak nám to nastavili. Nezdržujeme se ve městě, jdeme do lesa, pojďme poznávat. Ale buďme šetrní k té přírodě, protože to je to nejdůležitější, co kolem máme. Takže budu se s vámi loučit, mějte se moc pěkně a doufám, že se příště uvidíme zase znovu. Čau.